Do téhle malé středočeské vesnice míří turisté z celého světa. Není tu přitom ani obchod, ani hospoda. Nejde o magické nebo zázračné místo. Nebydlí tu nikdo známý ani slavný. Původně bychom právě tady sice našli jeden z našich nejkrásnějších gotických hradů, jenže ten zmizel v průběhu uplynulých staletí a dnes z něj téměř nic nezbylo. Ku podivu i přesto je právě zdejší hrad důvodem, proč právě sem míří tisíce turistů ročně. Právě na zdejším hradě se totiž odehrává velká část děje jedné z nejznámějších RPG současnosti. Pokud tak chcete zažít stejný pocit, jako když hrajete Kingdom Come Deliverance, zamíříte právě sem. Vydejte se s námi do středních Čech, do malé vesničky, která na první pohled není ničím zajímavá, ale přesto ji znají hráči z celého světa. I když má tahle vesnice německy znějící název, který se odkazuje ke zdejšímu hradu, tak nejsme někde v Sudetech, ale v okrese Kutná Hora, v Posázaví. A tahle vesnička, která má asi 50 obyvatel, se jmenuje Talmberg. Původní název byl pravděpodobně Thalenberg. Když si proslýštíme německá slovíčka, tak Tal znamená údolí. A v údolí tady jsme, a to sice u Žického potoka. Jenže podle údolí hrad pojmenován nebyl. Jméno se odvozuje od Kafky a to souvisí s pověstí, která se na tomto hradě vypráví. O té ale až později. Teď se pojďme konečně podívat k hradu samotnému, tedy pokud se nám ho vůbec podaří najít. Zdejší hrad totiž nejenže nepatří mezi nějak známé nebo běžnými turisty vyhledávané, ale v současnosti vlastně vůbec není jednoduché najít k němu cestu. Hrad samotný totiž jakoby se stal součástí obce a jejich domů. Původně byl hrad nádhernou ukázkou gotické architektury a pokud by dodnes stál, byl by chloubou nejen místních, ale nejspíš i jedním z vyhledávaných turistických cílů. Jenže místo toho jde pro návštěvníky vlastně tak trochu o špatný vtip. Ze samotného hradu totiž nezbývá skoro nic. My jsme chtěli udělat hru, která je realistická ve všech ohledech. Nebo v tolika ohledech, v kolika to jde. A ten středověk nabízí mnoho možností, jak se vyžít v té realističnosti. Jsme dali tam realistický soubojový systém, hráč musí jíst, pít, aby ho to jako pohltilo, že opravdu jako žije tu postavu. No a kromě toho jsme jako nebyli velký fanoušci těch jakoby map herních, které jsou udělané pro hru, protože pak nepůsobí realisticky. Jo? Má to tam obrovskou horu, vedle ní je vesnice, za ní se schovává prostě drak, lidi v té vesnici jako prostě to neřeší, ten hrdina ujde 50 metrů, zabije draka, vrátí se. A jako trochu nám to přišlo trapný, takže padlo rozhodnutí, se to udělá v opravdové krajině, no to součástí opravdové krajiny jsou opravdové hrady. Pokud jste hráli hru Kingdom Come Deliverance, tak máte tahle místa spojená se spoustou akce, zábavy, napětí a dobrodružství. Jenže, jak to tak bývá, v reálu je to o trochu nudnější. No, vlastně o dost nudnější. Hrad vznikl někdy ve 13. století. Kdo byl jeho zakladatelem, to s jistotou nevíme, ale nejspíš to byl někdo z rodu Kouniců, možná Hroznata z Úžic, nebo taky Vilém z Úžic, či dokonce Arnošt z Úžic. V roce 1312 je zmiňován jistý Arnošt z Talmberka, jenže ten tady dlouho nevydržel, protože za pár let už se podepisoval jako Arnošt z Černčic. Pak mezi hradními pány taky najdeme jistého Prokopa z Talmberka.
Ten tady strávil celých 7 let, kdy se z hradu ani na okamžik nehnul, protože ho tu věznili jeho příbuzní. Případ se ale nakonec dostal před nejvyšší soud a ten řekl, že takhle to nejde a milý Prokop dostal svobodu. O dění v dalších letech, především za husitských válek a po nich, se toho vlastně mnoho neví, takže je tady obrovský prostor pro fantazii a vymýšlení vlastních příběhů. Ve druhé polovině 15. století se potom Talmberg rychle blíží ke svému zániku. Známe ale jeho poslední majitele. Mezi nimi jsou Mikuláš Štěpán a Ježek z Talmberka, Bedřich ze Šumburka nebo Bohuslav ze Švamberka. Těmi úplně posledními majiteli byli potom Slavatové z Chlumu. V roce 1533 je Talmberg uváděn už jako pustý hrad a stalo se to, co známe i z jiných hradů. A to sice, že začal sloužit coby levný zdroj stavebního materiálu. A na rozdíl od jiných hradů, tak tady se lidi nechtěli s těmi kameny tahat nikam daleko, takže své domy začali stavět přímo tady v hradním areálu. Zatímco jinde je vesnice vzdálena od hradu stovky metrů nebo dokonce několik kilometrů, tak tady na Talmberku vesnice hrad doslova pohltila. A to dokonce i s oficiálním požehnáním. V roce 1830 byla totiž vrchností zřícenina rozprodána na parcely. Až na pár zdí, které se staly součástí okolních zahrádek, tak vlastně z celého Talmberku zůstala jen tato věž. No, tam, kde to šlo, a ten hrad dneska stojí, což se týká hlavně Pirkštejna, jehož jakoby korpus je poměrně jako dobře zachovalý. Tak myslím, že ten hrad ten člověk může poznat. Obzvlášť u toho Pirkštejna, kde jakoby to zasazení, ty data je vlastně dneska, mají, protože to je na skále, tak tam jako nedošlo k žádnému urbanistickému rozvoji zásadnímu, že člověk to pořád může poznat. Může poznat jakoby tu ulici, ten hrad, celý jakoby tu topografii toho místa. Samozřejmě třeba u toho Talmberku je to jako složitější, nebo u Sázavy, protože tam prostě ty vesnice už vypadají jinak a z Talmberku toho moc nezbylo. V Sázavě pořád jako je možné navštívit klášter, je vidět tam ta rozestavěná loď, ta vlastně rozestavěná i ve hře, bohužel se nikdy nedodělala. A takže třeba ten klášterní dvůr jako myslím, že odpovídá velice věrně, ale pak jako okolo už to třeba tolik člověk jako nepozná v té Sázavě. Tam prostě došlo jako k většímu rozvoji. Stříbrná skalice samozřejmě, tak to vůbec, tak ta její rozvoj byl jaksi přerušen těma událostma ve hře. Mimochodem toho Talmberku, z čeho jste vlastně vycházeli pro podobu toho hradu? Z nějakých jako vložně historických materiálů? Asi to byly nějak takový jako ty rekonstrukce, které se běžně dělají, které jsou částečně založeny na nějakých archeologických nálezech, částečně jsou založeny na tom, jak se ty hrady tehdy stavěly. Těch jako podob se dá i teď jako najít vlastně několik, ale většina z nich je poměrně jako si podobná. Ten základní půdorys a to, jak je ten hrad velký, kolik má věží a jak je orientovaný, to si myslím, že jako většinou jsou schopni jako historici říct jako s velkou přesností. 1, 2, 3. Víc kroků tady dneska už neudělám. A co se týče výšky této věže, tak s touto není o moc lepší. Ona ta věž byla o trochu vyšší, ale poté, co se její část v roce 1933 zřítila, se rozhodli, že ji z bezpečnostních důvodů raději část demontují. A teď si ještě povíme tu pověst o kavce, která dala celému hradu jméno. Ve stejný den, kdy se hradnímu pánovi narodil syn, se na stromě u hradu uhnízdila kavka. Kluk si evidentně neměl s kým hrát a tak se s ní zkamarádil a začal jí svěřovat všechna svá tajemství. Řeknete si chudák kavka? A ano, řeknete si to správně. Když otec zemřel, tak se mladík, ano, stále mluvíme o tom kamarádovi od kavky, ujal panství. Sice si lidé trošku klepali na čelo, že se o všem důležitém nový pán radí se svým ptákem, ale jelikož se jim vedlo dobře, tak jim to vlastně zas až tak moc nevadilo. Hradní pán kavce svěřil i to, kam schoval zdejší poklad. Ta ale takové tajemství neunesla, onemocněla
a i přesto, že k ní poslali doktora, tak natáhla brka. Pána to rozesmutnilo a tak zakrátko zemřel i on, takže nám bohužel neřekne, kam ten poklad schoval. Ve staré němčině se Kafka řekne Táhle nebo Tále a z toho právě vzniklo Thalenberg, čili Kavčí hora. Ono na té pověsti může být i cosi pravdy. Kafky se totiž velmi často vrací ke svému původnímu hnízdu a to může vytvořit pocit jakési věrnosti. A pokud si hradní pán třeba rovnal nahlas svoje myšlenky v době, kdy přiletěla Kafka, tak to mohlo vypadat, že si s ní povídá a pověst byla na světě. Řekněme si ale rovnou, že mírně nesmyslnou pověst o Kafce a mírně šíleném hradním pánovi, který si s ní povídal, vlastně dnes už zná nejspíš jen málo kdo. A ono to celkem nevadí. Většina návštěvníků hradu zná ale díky hře Kingdom Come Deliverance vlastně kus naší historie. I když, nakolik se vlastně ve hře reálná historie opravdu odráží. Vždycky je dobrý mít jakoby nějaký události, od kterých se může třeba odrazit. Jo? Tady v tom regionu to bylo vypálení té skalice, Radce Kobila utíká prostě s lidma a pak vlastně se to jakoby už domýšlí. Ale co tam další jakoby střípky, zase Hanuš z Lipé je poručník Jana Ptáčka, takže jsme Jana Ptáčka jde do příběhu. My jako nevíme, jestli v té době samozřejmě jako tam byl, co tam dělal, ale snažíme se to nějak jako poslepovat. A myslím si, to jde skoro říct o každém jako příběhu z téhleté doby, až na ty úplně nejvíc jako vyprofilované věci, o kterých se toho ví hodně a tam už ten příběh jako se nedá vložit, protože tam ten příběh už jakoby je. Tvůrcům hry se paradoxně podařilo to, co se velmi často nedaří agenturám propagujícím cestovní ruch. A to sice to, že sem na toto místo začali jezdit zahraniční turisté, kteří by sem jinak asi těžko zavítali. Jsme o tom jako vůbec nepřemýšleli, si myslím. Jo. Ve chvíli, kdy jsme dělali tu hru, tak byla priorita dodělat tu hru. A to, že jako pak měla úspěch velký, nás jako těšilo, ale vůbec jsme o tom nepřemýšleli. Jo. Jako, děje se to, nějaká herní turistika probíhá, ale tak jako těch her je dost málo zasazených v nějakých jako reálných lokacích, takže jako až zase tak asi normální jev to není. Ale myslím, že jsme jako nad tím vůbec nějak jako nepřemýšleli. Je to přišlo vůči těm fanouškům potom jako trošku krutý, totiž poslat je na hrad, který vlastně de facto neexistuje. Tak to jako oni věděli, oni jako se samozřejmě schází na těch fórech a na těch sociálních sítích, tak tam jako mají internet, takže jako první, co samozřejmě dělali, bylo, že se jako dělali jako ty jako comparison shots, jo, kde člověk mohl jako se podívat, jak ten hra vypadal, jak vypadá teďka. A tam samozřejmě, když člověk odtáhl to okýnko, jak vypadal ve hře, tak jako viděl, že není úplně v nejlepším stavu ten hrad, jo. A pak se samozřejmě ptali, samozřejmě pomohlo v tom, že jako český fanoušci hodně třeba jako dávali rady, jo, sem jeďte, sem nejezděte, jak se dostat do České republiky, jak to objet za jeden den, tak to je super, tímto jim děkuju. Paradoxně se ale zdá, že zdejší obec a do určité míry vlastně i Středočeský kraj nedokázali této příležitosti vlastně naplno využít. Turistu, který už se sem k ikonickému hernímu místu dostane, tak nečeká nic jiného než tak trochu zklamání. Asi bychom odpustili, že tady není šance na jakékoliv občerstvení. Co už odpustit nemůžeme, je fakt, že k hradu nevede snad jedna jediná šipka a najít tak samotný hrad je extrémně obtížné. Co je ale potom velmi hloupé, že turista se vlastně nedozví žádnou informaci v jiném jazyce než v češtině. Angličtina nebo jiné jazyky, s tím si tady hlavu nikdo nelámal. Pokud se sem na Thalenberg vydáte, tak si to užijete jenom v případě, že jste velkými fanoušky hry Kingdom Come Deliverance a potom možná i poznáte ta jednotlivá místa na hradě, ze kterého tady ale vlastně ani moc neuvidíte. Většina návštěvníků ale z tohoto místa rozhodně nebude odjíždět s myšlenkou, ale je tady krásně.
Thank you.